Unique, dvě tkaničky a podrážka, bota navržená pro vaši nohu. V roce 2003 si zakladatelé značky Keen dali za cíl vyrobit sandály s ochranou prstů. Tak vznikly legendární boty Newport. O několik let později si položili otázku, zda je možné navrhnout sandály, které se absolutně přizpůsobí lidské noze. Sandály, které budou lehké, prodyšné a pohodlné. Po více než 3 letech vývoje se zrodily boty Unique. Unikátní a stylová obuv, tvořená jen 2 tkaničkami a podrážkou. Jak vznikají boty Unique? Takže vlastně Unique jsou pouze podešev, 2 tkaničky a tyto díly. Vrchní díl, vrchní konstrukce je upevněna v podrážce pouze 2 tkaničkama, které se mezi sebou krásně spítají. Zadní díl paty se potom přichytí těmi tkaničkami a tak vlastně vzniká celá bota. Ukážu vám, jak se vlastně propítá, je to velmi jednoduché. Připravené otvory do konstrukce se prostrčí háček, kdy se zachytí tkanička, protáhne se. Nastaví se délka. Tak se pokračuje dírka po dírce po celém obvodu konstrukce. Spodní díl, tady máme druhou tkaničku, se prostrkuje podešví. Potom je nepatrný detail, kdy tato žlutá tkanička se prostrčí očkem, aby se nevystrčilo a zůstalo tam v podešvi. A utáhneme. Další očko. Tak nám vlastně vznikne celá bota. Prvotní myšlenkou konceptu Unique byla snaha vytvořit model, který pohodlně obepne lidskou nohu. Klasické boty jsou většinou vyrobené z velkých kusů plochých materiálů, které nelze dokonale vytvarovat. Lidská noha přitom rozhodně není plochá. Proto šli vývojáři Unique cestou objevování nových materiálů a uchytili podrážku 2 tkaničkami, které se dokonale přizpůsobí tvaru nohy. Každá bota je ručně pletená a je na ní použito 8 metrů tkaniček. Každá bota je originál. Unique. Boty pro vyznavače alternativního designu a pohodlného obutí. Unique. Unikátní jako vy sami.